Ten postupový klíč je samozřejmě velmi tvrdý, protože jsou tři rozběhy a jdou jen první dvě závodnice a první dvě kvarteta do finálového oktetu, do finálové osmičky. Tam jste viděli, že tam byl upravován ještě Jamajčance Vaneše Pusejové, nějaká součást výzbroje. Za Nizozemsko rozebíhá Marijke Bodegaardová, potom Jiová, Jansenová, Klaverová, to je dráha číslo 4, Trinidad a Tobago nenastupuje, takže je tam o soupeřku méně. A tady je Ekvádor, Marina Porosová, první úsek, pak Romina Cifuentesová, Katrin Čilambová a Maribel Kajsedová, pak Jamajka, Kimone Showová, první úsek, Patrice Kmudiová, druhý, Šelisa a Clarková, třetí a Vaneša Pusejová, poslední, čtvrtý. Nás rozbíhá Veronika Paličková, která tady běžela stovku za 12.02, pak je Zdeňka Sajdlová, která je sice specialistka na čtvrtku, ale umí i ten úsek zaběhnout velice dobře, pak Kateřina Vávrová a poslední úsek bronzová medailistka z dorosteneckého odbylisi Nikola Bendová a tady je Španělsko, Andrea Verduová, Anna Petrirenová, Pavla Sevilliová a Lara Gomešová. Co si budeme namlouvat, vážení přátelé, tím, že Trinidad a Tobago nepostavil svou štafetu, tak se ten úkol našich reprezentantek trošičku zjednodušuje. Ale pořád tam je pochopitelně velmi kvalitní Jamajka a velmi kvalitní Nizozemsko a v podstatě naše reprezentantky nastupují, proč si to nepřiznat, s nejhorším vstupním časem. Takže z těch pěti štafet, které jsou na startu, jsou naše děvčata až na páté poslední pozici. Ale štafeta má svá pravidla, tak jako se říká u tenisu, že Davis Cup přináší překvapení. Může přijít překvapení i tady. Všechno v pořádku, Nizozemsko, pak prázdná dráha po Trinidadu a Tobagu, Ekvádor, Jamajka, Česká republika, Španělsko. Teď tam tedy běží Veronika Paličková a předala Sajdlové, která se drží po boku Španělky Anny Petrirenové a teď předává Sajdlová Vávrové a naše děvčata předala lépe než Španělky a běží teď s konkurencí Jamajky a to nevypadá špatně, protože máme Nikolu Bendovou na posledním úseku, ale ona přebíhá! Nikola přeběhla! Je zle. No tak postupová pozice je v prachu samozřejmě. Jamajka vítězí za 44-63, Španělky jdou do finále jako druhé. No to byla veliká hrubice, ojojoj, mezi Kateřinou Vávrovou a Nikolou Bendovou. A to jsme tam viděli, jak tam Nikola nakračuje tu mezeru. Prostě bohužel z postupové pozice Nikola Bendová utekla Kateřině Vávrové a bylo zle. To bylo na postup do finále. Tak to je škoda. To je veliká škoda. 44-63 pro Jamajku. No ale takováhle šance. Navíc to byl rozběhnutý závod na ohromný čas, protože Jamajka běžela 44-63 a až se dostaneme na tu, teď běží druhý úsek v té osmé dráze, druhé zleva, naše Zdeňka Sajdlová předala Kateřině Vávrové. Teď ještě stále je tam Sajdlová pochopitelně a za Jamajku Patrice Moodyová. A vidíte, že Jamajčanky v podstatě předávali souběžně s našimi reprezentantkami. Výborná předávka to byla. Vynikající předávka mezi Sajdlovou a Vávrovou. Naprosto dokonala. Ale tady prostě vyběhla bohužel, musím to tak říct, Nikola Bendová brzy a Vávrová ji nedoběhla, neměla šanci. A byl to rozběhnutý závod, že by to byl fantastický výsledek. Pod 45 vteřin by se děvčata dostala. No a Bendová nepočkala, vyběhla příliš brzy. Navíc vypadl kolík Kateřině Vávrové z ruky a prostě finálová šance se rozplynula jako pára nad hrncem a je zmar i na skvělý čas, který mohli juniorky zaběhnout. Dostali by se podle mého soudu pod 45 vteřin naprosto hladce, když se podíváte na to, že Jamajčanky, které přebírali v podstatě souběžně s námi, jenomže my jsme nepředali.
A to je ten kámen úrazu a to je to klíčové. Takže velká chyba na předávce mezi Kateřinou Vávrovou a Nikolou Bendovou. To si musí děvčata rozebrat sama, kde byla ta chyba, ale mně se zdálo, že Nikola Bendová prostě opravdu vypálila jako z rakety, vystřelená, a Vávrová neměla šanci. Tam musí vždycky korigovat tu záležitost výběhu závodnice nebo závodník, který má přejmout. Tady to bylo prostě zmar. Zmar a velká škoda, protože tady po té, co odešel z tohoto prvního rozběhu kvartet Trinidadu a Tobaga, se najednou po té první části, kdy Paličková se Sajdlovou a Vávrovou zaběhly velice dobře, rýsovala postupová šance. Je to pryč? Je to pryč a je to velká škoda, protože to byl opravdu dobře rozvinutý závod. Pojďme se podívat k dopoledním kvalifikacím dnešního programu. V oštěpu junioru nejlépe Int Neeraj Chopra 78-20. Tam jsme neměli ani my, ani slovenští zástupci nikoho. Běželi Dankenová za 13-11, postupovali první tři z každého rozběhu.